Takže čau lidi, já vás vítám u nového videa. A tohle video bude trochu na vážnější téma. Jelikož jsem vám chtěla něco říct a vůbec jsem o tom nemluvila s váma nic. A to bude pro ty, co spíš věří na duchy a na démony a na takové ty nadpřirozené bytosti, jak se tomu říká. Možná na anděle, na příšery, na obludy a tak. A v tomhle videu tady o tom chci mluvit, takže vy, kteří na duchy nevěříte, myslíte si, že to je kravina? Jak je možný u nás, že za prvý, mě blikala lampička. Když jsme ji rozsvítili s kámoškou, chtěli jsme se koukat na televizi z postele, nebo jako, to zní divně, ale prostě když jsme chtěli se koukat na Harryho, tak jsme chtěli rozsvítit lampičku, protože my máme jedno takové světlo a tam u toho světla prostě to je blbý, protože vám zasvítí do očí a prostě nedává to takovej ten dobrý pocit prostě z toho. Prostě vám to svítí do očí, vy se na tu televizi ani pořádně koukat nemůžete, že jo. Tak jsme to zasli a chtěli jsme si rozsvítit lampičku. Jenže ta lampička, to je takový problém, že jo, hodně blbej problém. Byl ten, že začala blikat. Jak já si říkám, OK, to je docela divný, jako, takhle, prostě ráno s tou lampičkou nebylo nic. Přišli jsme tam večer a prostě jsme si ji rozsvítili, jako vždycky. Normálně jsme si ji rozsvítili, nic jsme si ní nedělali, nepřemístěvali jsme jí nic. Nic jsme okolo ní nedělali. A ta lampička je nová, takže se nemohla rozbít za takovou krátkou dobu. No tak prostě jsme tam přišli, rozsvítili jsme tu lampu. Začala blikat. Já si říkám, OK, dobře, jednou to může být náhoda, po druhý, to je docela už divný. A po třetí, to je hodně divný. No tak jsme to zkoušeli takhle, pak jsem to dala na Instagram. Jestli se mi to nějak podaří, jak vám to i tady dám ukázat. Prostě jsem ležela na posteli jednou a koukala se na YouTube. A už byl večer, jo. Ten počítač mi zasl, protože jsem na něm nebyla asi půl hoďky, že jo, a mě se automaticky zasne, protože tam mám takovej, to, že když nebudete na něm, prostě když něco nebudete dělat na něm déle jak půl hodiny, tak se vám prostě vypne, zasne se vám obrazovka, ale nevypne se, takhle to myslím. Když to je přes hodinu, tak se už vypne, jo. No a já teda, to bylo vyplý, jo. Koukala jsem na YouTube na mobilu a najednou jsem viděla takový divný odraz v zrcadle u dveří. Jelikož my máme skleněné dveře, tak za těma dveřma bylo takový světlo. Kdybych měla ten počítač, kdyby tam byla ta obrazovka, dobře, tak dám nějakou šanci, že to je odraz prostě od toho počítače, od toho monitoru, že jo, ten odraz. A prostě já jsem se začala bát. Dobře, tak jsem tam zůstala půl hodiny, furt na to koukám na videa a furt nic prostě. Furt to tam je. A ten počítač jsem zaklapla, jo. Prostě nějak takhle, jakože jsem dala tohle dolů úplně. Takže jsem ho tím pádem zaklapla, jo. A furt to tam bylo, tak jsem to vyfotila a dala na Instagram taky, aby mi to věřili. Jenomže pro lidi to nebylo nic prostě, lidi to nic v tom neviděli, prostě tam viděli nějaký světlo a tečka. Jenomže já jsem v tom viděla i obličej. Což se naváže k další mojí jedné historce. Že já, když jsem ležela jenom na posteli, to ještě když mi fungovaly sluchátka, což je hodně dávno, protože mě už nefungují ty sluchátka. Sluchátka takovýhle, jo. A prostě úplně jsem poslouchala a najednou já jsem asi málem dostala infarkt. Protože já jsem, když si přede mnou se zjevil obličej, pak hned vypadl. Možná, že to bylo jako něco z toho odrazu, jak jsem koukala furt do toho monitoru, do té obrazovky toho telefonu, že jo. Pokud byste chtěli něco dalšího, podobné takovéto video, tak mi dejte like a napište vám, co se vám stalo. Bude pokračování, protože mně se to do těch 5 minut moc nevejde, to všechno, co jsem vám chtěla říct. A tak, no takže, kdybyste mi napsali vy nějaký váš zážitek strašidelný, si ho přečtu a jestli byl horší jak ten můj, což doufám, že nebyl, protože to nepřeju nikomu z vás lidi, protože to byl fakt hnusný pocit. Já vám to řeknu v druhém díle. Tohle bude... Terka vám vypráví story s duchama. A to bude asi tak všechno. Takže já děkuji, že jste se na tohle video podívali. Dejte mi like, odběr a to bude všechno. A asi čau!